Takže čus lidi, tohle je informační video. Takže ještě nemáme seznamovačku, ale to vůbec nevadí, vůbec to nevadí. A dneska bychom to měli natočit. Dneska je den 8.9. To je 8. června. Takže budeme točit dneska, bychom měli točit seznamovačku a pár jiných videí. No, na našem channelu už máme 1, 2, 3, 4, tady s tím pátý video budu mít. No, a to bude tak všechno, co bych vám k tomu řekl. A proč jsme tohle založili? Založil jsem to já, jak v seznamovačce se dozvíte. Já doby jsem to založil, ale já Cutej, no. Říkají kluci doby, nevím proč, ale to je neřešte, teďkom to neřešte. Takže bude to probíhat tak, že omlouvám se, proč jsme to udělali? Protože za prvý jsme chtěli, aby jsme, jak se tomu říká, chtěli jsme to, aby jsme měli sponzora, nějaký peníze dostali, aby jsme měli lepší parky na všechno, sponsoring bychom chtěli dostat, být v tom lepší, zlepšit se, aby nás lidi viděli. Proč jsem to udělal? Aby se lidi pobavili, aby jsme byli lepší, aby jsme dostali sponzory a teda. No a co ještě budu řešit? Já tady budu řešit, že lajkujte nás. Potřebujeme od vás lidi, potřebujeme 2000 asi odběratelů a 100 000 shlédnutí. A aby jsme dostali od toho YouTubeka, no prostě sponsoring. No, to je tak všechno. No a pro teďkon se s váma loučím, bylo to krátké info. A co budeme, no ještě se naučím, a co budeme myslet do začátku. V létě, v prázdniny, to asi první týden nic budeme natáčet, nic tam nebudeme dávat. Potom začneme jezdit do skateparku, budeme mít kamery, všechny ostatní, co tam vidíte, je natáčené z telefonu. Uvidíte, jak se tomu říká, no uvidíte prostě různé věci, sjezdy. Já budu natáčet, i tam budu dávat skateboardové hry. A to je tak všechno. A když se budete něco ptát, tak prostě mi řeknete, napíšete na channel a zatím čus. Tak, zdár lidi, čus. Čus bůř, vole, buřti, vole. Čus.